Takže čau a vítejte zpátky na čínské verzi Potícka. Ač čínská, tak necenzurovaná, aspoň doufám, YouTube, kde se dneska podíváme na život a dílo francouzského slavného básníka Charlesa Baudelaire. Jak jste si možná všimli, neumím francouzsky a jak víte, Baudelaire byl Francouz, takže se omlouvám všem, kdo umí francouzsky, že tedy budu prznit některá francouzská jména. Sorry. Tak. Charles Baudelaire byl básník, kritik, samozřejmě esejista a taky překladatel. Přeložil mimo jiné do francouzštiny dílo amerického básníka Edgara Alana Poe. A Baudelaire se narodil v roce 1821 v Paříži, ale hnedka v raném dětství přišel o otce, protože jeho otec byl o 34 let starší než jeho matka. No a paní Baudelaireová se ale znova vdala a podle některých životopisů Baudelaireových to, že jednak teda smrt Baudelaireova otce a jednak to, že si matka velice rychle, že mu našla otčíma, tak to na něm zanechalo že následky na celý život. Měl s tou matkou velice komplikovaný vztah a byl dost psychicky labilní a nevěděl si moc rady se životem. U Baudelaire se dost často používá, stejně jako u jiných básníků té doby nebo i pozdější doby, termín prokletý básník. A já to nemám moc rád, protože to neříká nic o díle těch autorů, ale jenom o životě. Ale především to nemám rád proto, že ten termín se naprosto zprofanoval a dneska se říká prokletý básník každý druhý 16-letý popový zpěvák, takže nemusíte ten termín používat, ale měli byste ho znát. Takže Baudelaire studoval práva, jako strašná spousta jiných umělců a spisovatelů. Ono tenkrát práva fungovala tak, že to byla škola, kterou jste šli studovat, když jste moc nevěděli, co chcete dělat. A už v té době bylo jasné, že Baudelaire bude problematický občan. Zaplétal se s prostitutkami, údajně dostal i syfilis a už tehdy ve 20 letech se dostal do té takzvané dluhové spirály, ze které se celý život nedokázal vyhrabat. Ona ho tak různě finančně podporovala rodina nebo přátelé, ale zároveň se ho snažili i nějak vychovávat, tak ho občas drželi zkrátka. A zkrátka s penězmi to Baudelaire nikdy moc neuměl. No, v roce 1941 se jeho otčím rozhodl, on to byl diplomat, že pošle Baudelaire na zkušenou do Indie, což opět mělo i jisté potom vlivy na Baudelaireovo dílo, protože samozřejmě Indie je exotická země a Baudelaire se tam musel plavit a právě exotika nebo plavba jsou ne zásadní, ale jsou to témata, která jsou patrná i v Baudelaireově díle. A tady je důležité to, že jak jistě víte, Baudelaire je pokládaný za zakladatele umělecké moderny, nebo aspoň básnické umělecké moderny. Pokud sledujete moje videa pravidelně, tak víte, že já s tímhle pojetím nesouhlasím a že začátek moderny nacházím už u Heinricha Kleista a v jeho dramatu Pantazilea, ale to není důležité, proto středoškolské pojetí asi byste spíš měli učitelům tvrdit, že Baudelaire je zakladatel moderny a právě exotika a námořnictví jsou pro moderní nebo avantgardní literaturu stěžejní témata. Jo, to je proto, že dřív ještě před nástupem moderny ve středověké literatuře, ale i v antice, tak moře byla jakási zakázaná oblast, nějaké tabu a nebylo dobré pro člověka tyhle zakázané oblasti narušovat. Třeba pokud jste četli Dantovu božskou komedii, tak víte, že Dante tam vloží ten apokryfní příběh o Odysseovi, který ač se sice vrátil z trojské války, ale potom mu to nedalo a znovu vyrazil na moře a překročil tu zakázanou oblast Herkulových sloupů a tam zemřel. Ale v moderní literatuře už je tomu jinak. Tam právě moderna chce překonávat nějaké ty bariéry a chce nacházet nové cesty. Takže ta metafora té mořeplavby je pro modernu naprosto symptomatická, jo, stěžejní. Když se vrátil z Indie, tak se seznámil s Jeanne Duvalovou, ta se stala jeho milenkou. Mohli byste vidět na obrazovce její obraz, tuším, že od Maneta, ale bohužel Baudelaireova rodina ji nepřijala. A do téhle doby datujeme první taky Baudelaireův pokus o sebevraždu a zároveň do téhle doby datujeme vznik prvních Baudelaireových básní zařazených později do zde slavné sbírky Květy zla. Květy zla komponoval dlouho, některé ty básně vycházely samozřejmě časopisecky, ale knižně vyšly poprvé až v roce 1857, tedy nějakých 16 let od doby, kdy začal tuhle sbírku psát. A reakce veřejnosti byla vlastně stejná, jako je tomu vždycky, když vyjde nějaké zcela zásadní a přelomové dílo. Jiní umělci Baudelaire chválili, třeba Victor Hugo nebo Gustav Flaubert především, že protože paní Bovaryová do jisté míry je takový prozaický pandán ke Květům zla. Jo, i paní Bovaryová vlastně kritizuje vývoj společnosti a
když použiju nejstarší a nejotřepanější kliše, tak nastavuje zrcadlo. Ale na rozdíl od jiných umělců, kritika ani veřejnost Květizla naprosto nepřijali. Jo, kritika to samozřejmě strhala, opět jak to dělává kritika většinou, když se objeví nějaké přelomové dílo. Jeden z kritiků, nebudu říkat jeho jméno, protože ho nedokážu vyslovit, stačí to, co napsal, cituji. Všechno, co v té knize není odporné, je nepochopitelné. Myslím, krátký, ale výstižný citát. Takže ta kniha, to, co ten kritik dokázal z ní pochopit, tak mu přišlo, že je odporné. A z dnešního pohledu to dává docela i smysl. Ještě byste taky měli vědět, že Květizla se dostali dokonce i před civilní soud. Nejenom před ten básnický, ale i před civilní. A Baudelaire, nevím, jak se tomu říká v právnické hantýrce, jestli nějaké narušení morálky, nevím. Ale Baudelaire i vydavatel knihy dostali pokutu a 6 básní z té sbírky muselo být vyřazeno. Jenom tak pro zajímavost, těch 6 básní se dostalo z té cenzury až v roce 1949. Tedy nějakých 80 let po vydání sbírky. No ale proč to přijetí bylo tak chladné? Chladné je slabé slovo, tak opovrženíhodné. Víte, ve Francii v té době už tak trošku odezněl romantismus, emocionální, a vládla tam na básnické scéně něco, čemu se říká parnasismus. Jo, Parnas to bylo to sídlo bohů. A parnasisté, oni psali takovou tu poezii velice honosnou, to znamená s naprosto precizní formou a tematicky trošku oddělenou od skutečného světa. Popisovali hlavně ty krásné a vznešené věci. A do tohohle parnasistního ideálu najednou vtrhnul Baudelaire z Květizla. A pokud si tu sbírku četli, tak je vám asi jasné, proč způsoboval takový šok. Já jsem zmiňoval už v díle o Máchovi, v jednom z prvních videí, které jsme natáčeli, že opět Máchův máj, samozřejmě stejně jako Květizla, byl odmítnutý kritikou a byla mu vyčítána nemravnost. A taky jsem řekl, že dobová cenzura mu povolila hodně, ale už mu nepovolila scénu z Intermeca, kde se ty červy těší, že sežerou Vilémovo tělo. Tak si vemte, že Baudelaire přichází s něčím stokrát horším, než jsou červy, kteří se domlouvají na to, že někoho sežerou. Co je v Květizla tematizováno? Pominu takové ty klasické věci, které si budete říkat ve škole. Kontrast ideální, nedosažitelné krásy a té škaredé krásy a prostě obecně kontrasty, oxymorony a podobné záležitosti. Ale v Květizla především je tematizován sex, metaforicky dokonce i nekrofilní sex. Jo? Prostituce taky. Přečtu vám ukázku. Cituji, mimochodem čtu z překladů Ivana Slavíka, ale Baudelaire přeložili desítky českých básníků nebo překladatelů. Tak. Když hrozné židovce jsem dělal milovníka, jak mrtvý s mrtvolou, s ní v noci natažen, začal jsem snít ne o tom těle prodejném. O kráse tesklivé, již se má touha zříká. Takže vidíte, tohle samozřejmě muselo způsobit ve své době pozdvižení. Jaké jsou další témata? Smrt, pach, hniloba, rozklad. A snad nejznámější báseň Květizla se jmenuje Mršina. Už ten název asi napovídá, o čem to bude. Přečtu z toho několik úryvků. Mršinu strašnou spatřili jsme na rozcestí, uprostřed štěrku ležeti. S nohama ve vzduchu, jak vilná žena, škvaříc a potíc samý jed, smrdutým břichem, beze studu rozevřena. Se nabízela na pohled. Roj much, jenž bzučel v pupku téhle schnilotiny, a červy pruhy černými, když valily se z ní jak z husté tekutiny, hýbaly cáry živými. Jednak tady slyšíte tu výraznou hláskovou instrumentaci, to znamená, že i když to čtu na hlas, tak to zní škaredě. A nejenom protože neumím recitovat, ale zkrátka protože tam jsou vedle sebe hlásky, které vytváří takový rušivý dojem. Mimochodem, tady si zaslouží Ivan Slavík pochvalu za vynikající překlad. Ale zároveň i tematicky očividně ta báseň pojednává o nechutných věcech, jako jsou červy lezoucí z těla, jako nějaká tekutina. Jo? Kam se hrabou Máchovy červy? A ti byli cenzurovaní jenom 20 let předtím. Jo, takže tady to jsou ty důvody, proč Květizla měli tak strašný problém. A s nimi samozřejmě i Baudelaire v době svého vydání. Zmiňoval jsem, že Baudelaire je považovaný za zakladatele básnické moderny. Jaké jsou vlastně její příznaky? Do té doby literatura měla působit výchovně, nebo aspoň zábavně, měla být o hezkých věcech a pokud byla o škaredých věcech,
tak to mělo mít výchovný efekt na čtenáře. Ale v moderně tam přichází na scénu něco, čemu říkáme estetická autonomizace umění. Vím, že tohle je komplikovaný pojem, pokusím se ho vysvětlit. Tam jde o to, že umění má být esteticky autonomní, to znamená, že nemá ničemu sloužit. Ani politice, ani výchově, ani žádným vyšším ideálům. Umění má prostě jenom ukazovat život, jaký je. Já vím, že tohle může znít banálně, ale není to tak. Protože poezie vám dokáže odhalit některé pravdy o životě, které nejdou sdělit jinak. Které nejdou sdělit prozaicky. A jediný směr myšlení, který dokáže tyhle nejhlubší tajemství lidského světa odhalit, je filozofie. Ale filozofie má oproti básnictví tu nevýhodu, že není zábavná. Nebo že nepůsobí esteticky. Filozofie jsou jenom více nebo méně suché úvahy a rozklady o charakteru života, existence a všech těchto věcí. Ale poezie ta k těmhle všem úvahám dodává ještě tu funkci estetickou. To znamená, že to působí nějak i na naše emoce nebo city. Ať už pozitivně nebo negativně. Pozor, od dob moderny. Opět vrátím se k tomu, proč počátky moderny byly tak strastiplné a proč to bylo odmítané. Jak říkám, poezie má ukazovat skutečný svět. A skutečný svět není jenom krásný, že? Nebo výchovný. Nežijeme jenom podle mravních nějakých zásad. Ve skutečném světě žijeme mnohdy zkažené nechutné životy. Jsme alkoholici, bereme drogy, chodíme za prostitutkami, zabíjíme jiné lidi, jiní lidi zabíjí nás, potom umíráme, smrdíme, rozkládáme se a hníjeme. Pokud to teďka sleduje nějaké dítě, tak se mu asi nelíbí to, co jsem teďka řekl. A teď si představte, že přesně ta společnost francouzská v polovině 19. století stejně jako to dítě zareagovala na Baudelaire. No, ona zkrátka nechtěla slyšet to, že život je takový, jaký je, jaký jsem ho teď právě popsal. Život není černobílý, ale že součástí skutečného světa jsou i věci, jako je hniloba, pach, rozklad, smrt a tak podobně. Ale na rozdíl od romantiků, kteří tohle popisovali, řekněme, esteticky krásně, ta témata, o kterých jsem mluvil, jo, ten Máchův máj v nás přeci jenom vyvolává především pozitivní konotace, přestože je i o smrti a o zániku, tak Baudelaire a s ním i navazující moderna, ty už na to šli zcela bez servítku a začaly nám ukazovat svět přesně takový, jaký je. Neřekl jsem toho o květech zla ani z desetiny tolik, kolik byste asi měli vědět, protože je to jedna z nejvýznamnějších sbírek v dějinách umění a tady ten rozsah tohohle pořadu je dost omezený, ale doufám, že jsem vám aspoň přiblížil, jaký byl hlavně přínos Baudelaireovy sbírky Květy zla. Tak a příště se podíváme na Holana.